Na oleji, tak je bez letku, ale přitom se živil. Tak řeknu několik důvodů, proč určitě ano. Tak budete tak zvlášť. Dohromady to je zvlášť. Dej si, já myslím, že nám tady zbyde. No já si veru. Ne, já nevěru. Prosím tě, počkej, až máme zvlášť. Já si veru. Já dám tady reportérům věc, není to jenom ze dvou a jich je jich. No tak počkej, tak počkej. První odvážně chci. Opečený. Jak bohužel. No, a zase stejným způsobem. A dostal asi dvakrát na talířku, ten nemohem to jedl a v pohodě. To se nespavil, jo? Yeah.
pálí. No, jako chodí na vláko, když se naučila. Co? To jo, ale já si to dám natočit. Má ještě měký děšek. Takže já jsem dostal zelený sarančata v krabici se sebe. Dostaní ty katla jako kráváš asi. Co dělají? Tak to se ptáte další pro hmyzu, který jim vždycky... Já se zeptám, někdy je... Páni bez tarančátka, kdo bude chtít, počká si na třetí. Děkujem. Prosím. Tak přijďte ochutnat večer, bude do zmizu.